Zkusím nahrát let v Microsoft Simulatoru 2024 na konzoli Xbox X. Tak poletíme z Prahy ze stojánky 26 na Madeiru. Upravíme letové podmínky, počasí pro zjednodušení uživatelské. Nastavit čas na poledne, aby slunce nebylo tak vysoko, tady v prosinci v Praze. V EFB plánovači letu nastavíme letovou hladinu na 300. Bude to let IFR. A poletíme z dráhy 24. Takže připojíme odletovou proceduru přes bod Doben. Tak už tam je. A přílet na Madeiru vybereme IFR RNAV 5 Zulu, to je RNP, přes bod Pilim ve směru od Evropy a příletový bod je Raccoon směrem k severovýchodu. Fine Truth nám tam doplní nějaké trasové body. Tak teď v rekapitulaci už jsou vidět všechny fáze letu a můžeme to poslat pozemnímu řízení. Jo. A jestli na Madeiře se udělal ten oblouk na dráhu 05. Jo, je to správně. SimUpdate 4 už znamená významné zlepšení, protože už funguje na konzoli Xbox X Rolling Cache. Není potřeba před následujícím letem vymazávat rezervované místo v paměti konzole a je možné mít nainstalované věci My Library, nemít streamované, ale nahrané, třeba to letadlo A320, liverky Evropy. Tak já mám myš u konzole, s tou myší se to obsluhuje mnohem líp. Ťuknout do kolečka, aby to byl kurzor, odstranit špalky a vlézt dovnitř. Teď v rychlosti všechny věci, aby se ta A320 rozjela. Takže baterie v letadle 1 a 2, externí napájení, navigační systémy, všechny 3, palivová čerpadla, Master Switch APU, kyslík, nav a logo, označení úniků a zapnout APU. Tak teď už přístroje nabíhají. Můžeme se posunout na křeslo kapitána
A v IniBuild tabletu podívat se, je možný si připojit SimBrief, ale na to je potřeba v Options se ujistit, že on-screen board je enabled, takže je možný ID ze SimBriefu si tu zapsat tou klávesnicí od IniBuild, ne klávesnicí, která je v konzoli Xbox X, to se musí skovat. Tak potvrdit tímhle knoflíkem a teď už funguje připojení k SimBriefu. Takže je možný si nahrát nastavený let ze SimBriefu. Náklad letadla taky je možný, jak byl připravený na SimBriefu, akorát, že SimBrief spočítal palivo pro skutečný let na Madeiru, ale já vynechám středovou fázi, tak mi bude stačit méně paliva. Teď naběhne hmotnost spočítaná 62 037. Tak synchronizujeme data. Tady zapíšeme těch 62 037. A spočítáme si rychlosti, flex, těžiště. V MCDU tady jsou zaseknutý nějaké zprávy, které je lepší vyčistit, aby jsme se dozvěděli, co novýho zahlásí, když půjdeme na FMGC. Tady máme aktuální databázi, ale v stránce init chybí init request. Pokud bychom ho chtěli, tak bychom museli zpátky na FMGC prohodit databáze a tímhletím trikem, když se znovu nastaví teda zpátky databáze na prosinec, tak je potom možný mít na první stránce init i ten init request, ale já ho teď nepoužiju, protože máme trať s ASOBou EFB, takže letový plán pošleme do avioniky z EFB od ASOBA. Ale ty vypočítané rychlosti, flex a těžiště, to si můžeme poslat z tabletu IniBuild. Body jsou tam včetně odletové a příletové procedury. To je rozdíl proti SimBriefu, kde by bylo potřeba je doplňovat. Tak tady teď zase už nemáme init request, ale dáme si sem nějaké číslo letu. Eurowings. A v performance pro vzlet potvrdíme ty rychlosti. Klapky 1, flex to temp, 58 stupňů. Všechno se nahrálo. A na druhé stránce init tam doplníme váhu paliva. Do plánu se ještě nedostali top of climb. Ještě to není spočítaný v initu. Jo, teď už se to spočítalo. Záporný extra time, protože máme málo paliva na skutečný let. Ale jo, tak už je tu i spočítaný top of descent. Nemůžeme použít MCDU pro teleportaci, protože není vidět při slew modu, takže pustíme si letový plánovač
nastavíme si, aby bylo vidět ten top of descent, kde je. A v ASABO EFB, protože tuhle tu mapu uvidíme i během posunu přes středovou fázi, tak tady, aby jsme viděli, kde se vynořit při teleportaci, tak odhadneme zhruba 20 námořních mil před bodem top of descent, že to je blízko toho waypointu Roulette, tak asi o 20 mil zpátky, to je asi v 1/4 mezi Roulettem a Rakunem, takže si tady můžeme vytvořit nový waypoint. To je ten oranžový čtvereček, takže už vidíme, kde se vynořit, aby jsme se objevili před top of descent. A ve směru letu, aby jsme při posunu viděli snadno, kam se máme přesunout. No ale teď už teda k samotnému vzletu z letiště. Omezení, constraints, takhle. Letový plán vrátit do Prahy, nastavit si 30 000 stop, jak jsme si stanovili, cestovní hladinu. Tady taky do režimu plán, omezení a flight director. No a teď už si nastavíme, ze SimBriefu tu máme i detailní operační letový plán, ale nemám ambice se tím podrobně zabývat a taky ty letové body nemáme tady odsud, ale máme je navržený ASABO FBčkem, tak aby se to nemíchalo. Můžeme zapnout světla cestujícím. A už se budeme hejbat, takže rozsvítíme světla v kabině, upozornění, kolegům venku kolem letadla maják a pustíme tlakování vzduchu APU, aby se daly startovat motory. Takže pushback. Tady, aby bylo vidět, tak odbrzdit, parkovací brzdu, zaarmovat speed breaky, klapky do polohy 1. Teď podíváme se, jestli vozidlo už se připojilo k letadlu. No, jo, už to jede, takže teď můžeme začít startovat pravý motor. A podíváme se, kudy nás bude vozidlo vytlačovat. Dělat zatáčku doleva. Je příliš ostrá, takže ještě chvilku couvnout rovně. A teď znovu doleva, ještě kousek. A už to pomalu stopnout. Takže parkovací brzda. Podíváme se, jestli už naběhnul pravý motor. Mám available, takže můžeme nahodit levý motor. Teď můžeme zkontrolovat řídící plochy, směrové kormidlo,
výškové kormidlo, řídící plochy pro náklon, tak to funguje. Autobreaky na maximum pro start. A už můžeme připravit světla taxi na podvozku, stroby do polohy auto. Vlevo dole je vidět, že už nabíhá i levý motor. Vypneme APU. A budeme rolovat v vzletové pozici na dráhu 24. Na pohledy zprava, zleva je na gamepadu semačka LB, levej bump a ramen na křížku doleva doprava, nebo při pohledu zhora dolní rameno křížku. Sim Update 4 hodně zaostřil stíny, jako kdyby byl úplně suchý vzduch bez vlhkosti. V předchozím Sim Updateu 3 byly stíny zase hodně rozmazaný, jako kdyby bylo hodně vlhkosti. Takhle fungují rychlý pohledy z boku přes křížek na gamepadu. Před letím na dráhu ještě bude potřeba nastavit ručně stroby, landing lights a z polohy taxi na polohu take-off reflektor na podvozku. Můžeme, sice to nepotřebujeme při pěkném počasí, ale můžeme pustit meteorologický radar, aby na ICAMu nesvítilo upozornění, že ho nemáme. To samé s antikolizním systémem, protože nemáme ve vzduchu žádný jiný letadla, tak ho vlastně nepotřebujeme. A teď to od nás chce Take-off Configuration Test, tak to je tenhle knoflíček, normál, takže můžeme si ještě i zapnout hodiny, aby nám to ukazovalo, kolik minut letíme. Teď na gamepadu funguje ovládání plynu přes pravý bump RB. RB plus A je skok o jeden detent dopředu, to znamená z nějaké volnoběžné pozice na následující polohu climb, další RB plus A na polohu flex. Takže není potřeba se koukat dolů na páky plynu, protože na gamepadu je to možné udělat
RB plus A první přidání, první detent plynových pák, RB plus A další poloha, teď už tam máme vpravo nahoře flex 58 stupňů. Ty asistenční branky, něco dělám blbě, ale od sim updateu 2, kde mám pořád za dráhou takhle dole, plazící se na terénu, na místo, aby šli nahoru. 140 uzlů, za chvilku bude V1 a rotate. Stabilně stoupáme, můžeme zatáhnout podvozek pravým křížkem a nastavit autopilota. Teď je možný otarmovat speed breaky, zhasnout světla na zataženém podvozku. Autobreaky pro Madeiru, střední polohu. A teď RB plus B jsme stáhli z flexu na climb. Teď sice máme všude standardní tlak 1013 hektopascal, ale aby to neblikalo, tady to upozornění na PFDčku, tak tiknutím do kolečka na myši přepneme na standardní tlak nad transition altitude. Rozhlížení pomocí pravé páčky na gamepadu je plynulé, zatímco pomocí LB a ramena křížku se dají dělat takový rychlopohledy zleva, zprava, ze zhora. No, 9000 stop, pomalu se budeme blížit k 10 000 stopám, kde jednak už bude možný vypnout landing lights a možná už vypneme i světla v kabině. Tak na ICAMu není žádný hlášení, který by nás upozorňovalo, že je něco se světlama špatně, tak snad to takhle jde. Můžeme se podívat na approach, jak vypadá mapa přistání na Madeiře. RNP na dráhu 05. Tak nalítává se tam na vstupní bod a na finále ve výšce 2000 stop. Jsou to ty body 526 a 522. Jsme kategorie C a máme navigační výkonnost lepší než 0,1 námořní míle, takže se nás týká minimální výška 520 stop a transition altitude 5000 stop. Tak tady
mezi těma bodama 526 a 522 není to jakoby po paprsku, ale je to oblouk, kde už je potřeba si nastavit všechny klapky a vytáhnout podvozek. Podíváme se na celou trasu. A Top of Climb to udělá autopilot sám, to už vlastně pro nás jako člověka pilota není tak zajímavý, takže to můžeme přeskočit. Můžeme si vyplnit performance kartu pro přistání. Nastavili jsme si standardní atmosféru, že je teda 1013 hektopascal na Madeiře a taky standardní atmosféru 15 stupňů Celsia. To teď v prosinci docela odpovídá. Vítr. S tím se bude dobře přistávat na tu dráhu. A transition altitude 5000 stop. A baro, to je ta minimální výška rozhodnutí 520 stop. To je podle barometru, podle barometrického výškoměru. Pořád Top of Climb je strašně daleko, takže nepoletíme až k němu, ale zkusíme tu teleportaci, na kterou jsme si připravili. Ten příletový bod, co je tam označený oranžovým čtverečkem na trase. A musíme se navigovat na bod za ním, to je na bod Raccoon, aby až se vynoříme z té červé díry, tak aby autopilot nebyl zmatený a dál pokračoval v letu k tomuhle bodu. Takže si vybereme Raccoon a už tady dáme navigovat přímo k němu. Přeskočíme všechny traťové body, takže Raccoon 1620 námořních mil je od nás. No, teď počkám, až letadlo srovná náklon a ve slow modu zkusíme to letadlo přesunout. Takže předtím napřed dělat pauzu a přejít do slow modu a posunovat letadlo levou páčkou dopředu, ale ono to jde v téhle výšce pomalu, protože se musí načítat hodně dat o povrchu země, takže když se vystoupá někam k hranici vesmíru, tak tam už se o povrchu nemusí načítat tolik dat, takže tam to jde pošupovat o hodně rychlejc. Takže tímhle tím způsobem se přeneseme až k tomu místu před Top of Descent. V 320 od Phoenixe tam je možný třeba zrychlit si čas 8krát nebo 4krát a udělat tu teleportaci tímhle způsobem. To tady u Default A320 simulátoru jsem nenašel nějaký lepší způsob než tohleto posunutí. A můžeme se potom podívat, až budeme u toho oranžového čtverečku, přepnout si zase ze slow modu do letadla, jak přesně se to povedlo, že na navigačním displeji bychom měli vidět letadlo zhruba 20 námořních mil před Top of Descent. No, ale není to tak přesná poloha, aby byla jistota, že to autopilot pochytá, tak je lepší to ještě nějak doladit, přepínat mezi slow modem a simulovaným modem, až se tam to letadlo nějak srovná trochu rovnějc, aby
autopilot nebyl moc zmatený. Ještě maličko doprava. No a to vypadá, že by to autopilot mohl pochytat. Tady můžeme si to nastavit už pohled sever nahoru, aby jsme to viděli názorně, jak letadlo přilítá k Madeiře. A odpauznout. A co s tím teda autopilot provede? Jsme pořád ve fázi stoupání, protože to si pamatuje autopilot před tím pauznutím. Teď teda musíme počkat, jestli pochopí po přiblížení v hladině 300, aby se přepnul na nálet v cestovní hladině cruise. Tak jsme asi 15 námořních mil od TD. Tak teď už tam není climb, ale už bude přicházet na let v cestovní hladině, objeví se tady to kolečko řízeného režimu. No takže teď už si můžeme nastavit předběžně naplánovanou výšku 2000 stop pro řízený sestup a počkat až k top of descent. To totiž neudělá autopilot sám, to musí člověk, pilot, potvrdit a pustit, že se začíná klesat. A v performance u cruisu máme TDčko 5 námořních mil, tady na mapě asi 9, asi o 4 námořní míle. Jak jsme dělali ty nekorektní machinace s tím posouváním, tak si to systém trochu splet o pár mil. Tak cestujícím už můžeme rozsvítit, že se začne sklesávat. A v kartě Performance už je to jenom 1 námořní míle, tak z opatrnosti radši budeme se řídit tím bližším. Takže teď pravým tlačítkem myši spustíme klesání, objevil se zelený míček jojo u výškoměru a autopilot se bude snažit držet vertikální odchylku, vertical deviation co nejmenší. Přesnost navigační nám vyhodnocuje 0,02 námořní míle, 0,01, což ten Airbus ukazuje pořád takovéhle hodnoty, to znamená, je to lepší než 0,1 požadavek. Tak právě dráhy od nás daleko 94 námořních mil. Na pouštění speed breaků není potřeba se na ně koukat dolů a nastavovat je myší ručně, ale na gamepadu je možný speed breaky pouštět RB plus Y. Tak tady to vidíme stejně jako v chartu, ten oblouk mezi fixama. Autopilot drží 0 stop, vertical deviation, jojo míček, zelená kulička. Jo, a pokud by byl miss approach, tak se letí k bodu Monek
nad výšku 3000 stop a maximálně 230 uzlů. Jo, ale letadlo se rozlítává už k tomu hornímu mantinelu rychlostí, takže teď teda speed breaky RB plus Y. Nenechávat pomocí speed breaků sklesat rychlost pod tu doporučenou, aby se speed breaky nepřetahovaly s autotrotlem. Takže teď, jak se žlutý trojuhelníček blíží do fialového trojuhelníčku na rychlostní stupnici, tak vypneme speed breaky. Ty asistenční branky. Už tradičně teda je mám nějak špatně. Prvotním bodem Rakun. Už jsou tam vidět omezení pro body na příletu k letišti. Na pravém navigačním displeji si můžeme dát lepší měřítko. Ještě znovu můžeme si prohlídnout tu mapu. Je tady spousta detailních údajů, rádius oblouků, směr od 520 k 504, u Moneku 3000 stop a 230 uzlů. Je spousta údajů, to zatím jsem nepokročil tak daleko. Nemám ambice rozumět všem těm údajům tady. Tak tady ve všech údajích o přistávací dráze třeba práh přistávací dráhy 05 je ve výšce 146 stop nad střední hladinou moře. No a zase se rychlost zvýšila, tak dáme speed breaky. RB plus Y. Ty horní řídící plochy speed breaků vysouvají se trochu se zpožděním po tom, co jsme je zapli. Stejně tak se zpožděním se budou zatahovat, takže už když se blíží žlutý trojuhelníček k fialovému, tak je dobrý je vypnout. Takhle, RB plus Y. Aby se autothrottle nepřetlačoval se speed breakama. Blíží se místo, to je to fialové kolečko, kde
se bude rychlost snižovat na 250 uzlů a přes hladinu moře jde nějaká čára. To je teď asi nějaký přechodný artefakt po updateu 4. To zase zmizí třeba po dalších buildech. Tak, 9 námořních mil k tomu místu, kde se bude zpomalovat. Ještě můžeme speedbreakama trochu ubrat. Autopilot neklesne pod 10 000 stop, dokud nebude rychlost snížená pod 250 uzlů. Tak teď s předstihem můžeme zapnout přistávací světla. Budeme po 10 000 stop a speed breaky zapnout. Takže teď napřed teda autopilot počká, až letadlo zpomalí po 250 a potom začne sklesávat pod 10 000 stop. Jak se přiblížíme k 250 uzlům, tak už speed breaky můžeme vypnout. A můžeme už je i zaarmovat na funkci spoilerů na dráze po přistání. Letíme nad ostrovem Porto Santo. Už je vidět v dálce za mrakama Madeira.
čár, to vypadá, že je to poledníkový směr. To je nějaká přechodná chybka. A blížíme se výšce 5000 stop, to je transition altitude. Tak bude potřeba přepnout barometrický výškoměr zase ze standardu na VNH. Ale výškoměr nějak neposkočí, protože máme všude 1013. Ten zelený křížek letového direktoru, přepneme ho na track FPA, ne proto, že bych teď autopilotovi nastavoval jako jednu z možností úhel poklesu, úhel při sklesávání, ale na PFDčku je vidět zelený symbol, je vidět odklon nosu letadla od trajektorie. Tady se automaticky pustí approach fáze, že autopilot začne zpomalovat tak, aby si člověk, pilot, mohl sám rozhodnout, kdy začne nastavovat klapky. Restrikce pro pilin byla 230 uzlů, takže to už autopilot zařídil, ale pro nastavování klapek bude autopilot zpomalovat dál v tom bodu decel. Approach fáze už se nastavila, letadlo už zpomaluje na nastavování klapek. No ale ta asistenční trajektorie je nějak divně stupňovitá, to radši vypnu. Zatlačením levé páčky do gamepadu. Letiště už je hezky vidět. Takže klapky
První stupeň. Je potřeba zpomalit v tom vstupním fixu maximálně 195 uzlů. Poletíme pomalejc. Nebude muset být ani takový velký náklon letadla. Takže dáme vědět do kabiny, jestli už jsou připravený na přistání. Klapky 2 a podvozek, světla na podvozku. Letadlo je hodně natažený, 7 stupňů na běhu. Letíme hodně pomalu. Tak teď už vlítneme na ten oblouk. Až k tomu bodu 522 bude potřeba, kdyby byl miss approach, tak správně by se mělo pokračovat a letět k tomu bodu Monek, nastavit si na to výšku 3000 stop. Takže klapky 3. A pustíme approach mode, to je ta citlivená vertical deviation, je ukazatel, autopilot se ho chytne a bude sklesávat automaticky, to znamená, bude fungovat i laterální, i vertikální navigace. Ale není to naprogramované úplně přesně, protože měli bychom se držet ve 2000 stopách až do bodu 522, ale už autopilot začal podle vyprojektované trajektorie toho RNP přistání začal klesat trochu dřív. Takže 3000 stop pro miss approach. Když je pěkná viditelnost, tak se nelítá na automatiku, tak piloti si to užívají, že tady přistávají ručně a mají tady vizuální body Gelo a Rozro. Ale schválně kam až to autopilot, jak přesně je schopný navést. Při špatné viditelnosti by jsme se na něj měli spolehnout až do výšky 520 stop nad mořem. Neumí to autoland, takže samozřejmě nejpozději v těch 520 stopách bude potřeba autopilota vypnout. To je RB plus horní rameno křížku. Radiovýškoměr neukazuje úplně přesně, jo, to je ten bod Gelo a tady asi někde Rozro. Radiovýškoměr ukazuje trochu míň než barometrický výškoměr, ale to jsem si všiml ve videích ze skutečnosti, že to se neřeší, to je prostě přesnost těch systémů.
Takže RB plus horní rameno křížku. Vypneme autopilota. No a s tou levou páčkou na gamepadu tak se podaří to trefit. No, to je divočina. Dobře. Tak RB plus B reverzi v 80 RB plus A. Vypnout reverzi ve 40 uzlech XM, vypnout autobrejky. Můžeme odarmujeme spoilery a zatáhneme klapky. Takže runway bude uvolněná, tady za označením zastavíme. Ježišbank angle 8 stupňů, hrůza. Takže můžeme master switch APU, vypnout stroby, landing lighty, take off na taxi, pustit APU, vypnout, nechceme svítit meteorologickým radarem na nikoho, a antikolizní systém vypnout. Vydat, kam nám asistence řekne, že máme s letadlem zajet. Zmáčknutím levé páčky do gamepadu a konec hodinové nahrávky v Xboxu, takže začnu další část nahrávky. No ale v té pauze jsme trochu přejeli.
vypneme motory. A požádáme o připojení externí napájecí jednotky. Ta už asi je připojená, available, takže on. A můžeme vypnout APU. A vypnout maják, už nebudeme pojíždět, a vypnout světla na podvozku a zhasnout nápisy lidem v kabině. Jo, kolik mají brzdy teplotu. No, tak to je nějaký nenormální číslo, to asi vzniklo tou pauzou. Takže můžeme přivolat schůdky, catering a zavazadla, dveře pro cestující otevřít. No, tak to už. Ale je to default, je to bez doplňku Xbox. Docela pěkně to vypadá. Tak už to vypneme, ještě se můžeme podívat freakem celkově, jak to letiště vypadá. Polovina dráhy je na masivních velkých betonových sloupech. Ta voda je pěkná. No, ta asistenční trajektorie, tam má takový divný stupně. Tak jo, takže dopadlo to docela dobře. Jestli jste se na to někdo koukali a inspirovala vás to pro lítání s gamepadem u konzole, tak to budu rád. Naschledanou.